kecat s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak opět vás zdravím, posluchači, diváci Svobodného vysílače. Dnes tu máme další interakci v akci. Tento pořad, jak již říkám, je tu s námi už skoro, nebo minimálně 5 let. Dnes bych chtěl, abychom se trošičku zastavili nad tím, co se stalo vlastně přesně před týdnem, kdy nám byly jaksi odstřiženy naše YouTubeové stránky nebo kanál bez nároku prostě na jakoukoliv nápravu nebo cokoliv jiného. Vznikla kolem toho celá řada dohadů a všeho možného, že to dál funguje, že tady kecáme takové hlouposti, že to je asi nějaká kachna. Měl bych to uvést na pravou míru v první řadě. Kolem února nebo března jsem měl takový nějaký tušení, že s tímto naším společným kanálem na YouTube, který byl jaksi zlikvidován, patrně opravdu z vyšších míst, to vám ještě řeknu, proč si to myslím, například z vyšších míst. A právě proto jsem si, jak si řekl, a navrhoval jsem to i ostatním účastníkům nebo ostatním lidem na Svobodném vysílači, aby si každý zařídil pro tento případ svůj vlastní kanál, který vlastně má k dispozici, ale jenom ho nevyužívá, neboť s každou adresou u Gmailu se vám odvírá váš vlastní kanál. Říkám, měl jsem takové tušení, takovou předtuchu, že tohleto se stane, ale netušil jsem, že to bude tímto způsobem. A teď právě se chci dostat tomu, proč si myslím, že to bylo prostě zásah jaksi z vyšších míst, prý dokonce z NZOZ, nebo jak se to jmenuje, nebo UNZ, prostě z Ústavu pro organizovaný zločin pod ministerstvem vnitra, kdy prý byl tam odsud přímo vydán příkaz, aby náš kanál byl zlikvidován právě proto, že se tam vyskytly nějaké pořady, které prý hanili někoho a vytvářeli nenávist. Já jsem se dozvěděl, že to bylo především kvůli tomu, že tam byly právě uloženy velmi zajímavé pořady s Michalem a Petrem, teď si myslím, který dělal Vítek. Tam to s nenávistí a s něčím takovým nemělo absolutně nic společného. Ale tento zákon, který tady byl vydán, který byl na to aplikován, je tak univerzální, že prostě se musel použít. To znamená, to je ta známá předsudečná nenávist a vůbec nenávistné projevy a podobné záležitosti. Právě zrovna v těchto pořadech s Michalem a Petrem, myslím, žádná nenávist nebyla. Určitě ne. Nebyl důvod, proč by to měla být nějaká nenávist. Ale naopak tam bylo něco, co se prostě někomu ze současných vládnoucích lidí, nebo jak je nazvat, nelíbí. Opravdu se jim to nelíbí a je jim to velmi, velmi nepohodlné. Takže vážení, to je patrně hlavní důvod, neboť tento kanál byl zrušený naprosto bez jakékoliv výstrahy, náš kanál. Stalo se to přesně před týdnem, kdy mi přišel mail
A bylo to v 18.59 minulý čtvrtek. 18.59 mi tady přišel mail, který tady jasně říkal, že kanál byl bez jakékoliv varování zrušen z důvodu nějakých nenávistných projevů a podobně. Víte, běžně se to dělá tak, a je to i v podmínkách na YouTube, že vám dají tři výstrahy, nebo respektive minimálně dvě výstrahy, kdy vám řeknou, tak tady za ten pořad byl vám udělen jakýsi ban, nebo já nevím, jak to nazvat, ban ne, ale prostě nějaká výstraha, že pokud se to bude opakovat ještě jednou nebo dvakrát, většinou třikrát se říká a dost, tak vám může být váš kanál zrušen. Většinou se to tak prý dělá a i po třetí, když se to stane, tak vlastně ještě píšou, že bude patrně kanál zrušen a ještě tam jsou nějaké takové řeči okolo toho. Tady to bylo naprosto natvrdo a najednou. Čili i v tom byly porušeny podmínky soukromého kanálu nebo soukromé instituce YouTube, která samozřejmě spadá pod Google, podle mě, jako mnoho dalších. Takže ne, že my jsme nedodrželi podmínky, ale oni nedodrželi podmínky. Bohužel proti tomu se asi absolutně nenechá nic dělat v tomto systému, neboť vám řeknou, že je to prostě soukromý médium a to, že si může udělat podmínky, jaké chce. Ale pokud respektujete jeho podmínky, tak on by měl respektovat i vaše, nebo respektive měl by trošičku ty jeho podmínky, které tam jsou, tak by měl taktéž dodržovat. Oni to prostě neudělali. Proto je evidentně jasný, že tento takto tvrdý příkaz musel od někud přijít z nějakých horních pater politických a proto se nám toto stalo. Musím podotknout, že nám to nějak neublížilo, abych vám pravdu řekl. Nám to nějak neublížilo. Neboť tento kanál stejně už dávno nám zrušili jakési zpeněžení, kdy nám z toho šly nějaké penízky z těch reklam, ale prostě to už je minimálně rok a půl nebo dva roky, co to zrušili a už to neobnovili ani náhodou. Taktéž prostě si mysleli, že nás tím potrestají. Ne, nestalo se tak díky vám, vážení posluchači a diváci, kteří nám velice pěkně přispíváte na náš provoz, který neustále roste. A v současné době to vypadá, že díky tomu právě, co se stalo, budeme muset použít služby nějakého placeného úložiště. Já vám řeknu ještě proč, neboť ty ruské kanály, všelijaké Rutub a VK, který naopak je V-Kontakt, VK se jmenuje, je lepší než ten YouTube, protože na tom ty nám doporučujete většinou tady ve vašich komentářích, dopisech a mailech a nevím kde, všichni doporučujete, proč nejdeme tam. No tak já jsem to samozřejmě zkusil a zjistil jsem, že ten YouTube je nepoužitelný, ne z toho důvodu, jak jsem původně si myslel, že tam lze ukládat pouze malé soubory, ono tam je až 5 giga soubor, což je velice, velice dostačující, protože naše soubory mají tak kolem 2 giga, ty dvouhodinový videa, takže to by šlo, ale co jsem to zkoušel, tak 10krát tam vždycky něco nahrát, tak vždycky mi to vyhodilo, různé pořady, vždycky mi to vyhodilo v nějakou chybu. Mimo jednoho jediného pořadu, který prošel, jinak mi to vždycky vyhodilo chybu a to nahrávání po půl hodině, tam to trvá hrozně dlouho, oni tam mají nějaký omezený data nebo něco, tak to se zrušilo, skončilo tím, že to není nahrané. Takže YouTube je tak trochu nepoužitelný právě z toho důvodu. Pak připadá v úvahu ještě ten
VK Kontakt, nebo jak se to jmenuje, VK, myslím. Ano, jenomže tam musíte být, jaksi mít ten, být zaregistrováni jako u Facebooku. Čili vy si to tam můžete jak si stahovat. Já tam již ty pořady, všimněte si, já to tady ukážu, já tam ty pořady již nějakým způsobem dávám. Tady už pár videí posledních tam je, ale problém je v tom, že budete muset se tam prostě nějakým způsobem na to vk.com, jako je na Facebooku, tak se tam budete muset prostě přihlásit. Pak můžete stahovat ty soubory. Tam to celkem zatím je v pohodě, funguje to, nechá se to tam dát, takže na našem kanálu, nebo jak to tam vlastně je, prostě tam najdete videa na našich, co to tam je, na našem účtu, který se jmenuje Svobodný vysílač, už ani nevím tady, jak je to tady, Svobodný vysílač. No to je jedno, když dáte Svobodný vysílač, určitě to tam najdete. Když se tam dost lidí přihlásilo, to je docela zajímavé, takže věřím, že tam budeme na svobodném médiu. Když všechno selže, tak tady to by mělo snad fungovat. I když, já mám takové tušení, že tento VK je prostě blokován v mnoha zemích Evropy, protože to berou jako za proruské médium a doví co všechno, že jsou tam dezinformace, i když na Facebooku je jich mnohem víc, no a tak dál, a tak dál. Víte, jak tato moc, tato současná globalistická moc, jak funguje. Snaží se odstranit všechno, co by poukázalo na to, jakou špinavou hru s námi hraje. A bohužel zatím se jí to sem tam daří, ale vypadá to, že prostě kope z posledního opravdu. Je to velmi, velmi signifikantní, tak různé slovo, čili průhledné, příznačné, že se takto chovají. No, takže vidíte tady kanál VK, nebo respektive videa na VK. Můžete je tam odsud stahovat. A druhá věc je ta, že já svůj kanál, jak jsem říkal, mám k dispozici. Tady ho vidíte. Ten, který jsem si zřídil právě, protože jsem tušil, že nastane takovýto problém. Na tomto kanálu už je dobře přes 100 videí, nevím, to je jedno celkem. Ano, a jak vidíte tady 1753 už odběratelů. Je zajímavé, že ještě minulý čtvrtek tam bylo kolem 1200 odběratelů. Takže já vám moc děkuji a je vidět, jaký je ohromný zájem o Svobodný vysílač, právě proto, že se stala takováto záležitost. Vyšlo mnoho článků na různých manipulátorech a já nevím, na všech těchto šílených webech, kde prostě z toho mají hroznou radost. No tak jak by ne, když je to jejich práce, samozřejmě, že to je jasný, kde nás očerňují, kde z nás dělají prostě ruský agenty a dezinformátory a doví co všechno. Jak jsem mi říkal, hned druhý den tenkrát volal jeden reportér z deníku N, který hned po ránu mi zbudil v pátek ráno. A první, co bylo jeho, tak jsem slyšel, že vám zrušili nebo vypnuli kanál na YouTube. Co s tím budete dělat? Jo, bylo vidět, zjevil cítit z něj prostě, jak z toho má radost prostě. Jak z toho má radost, protože mám takový obavy nebo takový tušení, že jsme byli možná víc poslouchání než celý slavný deník N, který je podporován ze všech stran.
Ano, takže to, oni z toho mají hroznou radost a mysleli si, že když odstraní jakousi konkurenci nás, takže budou mít oni lepší sledovanost. Opak je samozřejmě pravdou, protože nám tím udělali velkou, velkou reklamu a věřím, že ještě další média ve snaze nás očernit budou nám dělat další a další reklamu. A to je velmi dobře. I když my o reklamu žádnou nestojíme, my stojíme právě o to, aby nás poslouchali, nebo aby s náma komunikovali, interagovali lidé, kteří mají zájem něco řešit a ne na něco jenom nadávat. V tom se právě naprosto odlišujeme od všech ostatních, nebo od většiny ostatních alternativních médií. Já tomu říkám, že jsme lidskovědomé médium, nikoliv alternativní, ale lidskovědomé médium, které se chová, dalo by se říci, dost odlišně a i má jinou strukturu, jinou organizaci, všechno úplně jinak. V tom se odlišujeme naprosto v organizaci Svobodného vysílače, protože, aby bylo všem jasný, my nejsme žádná instituce. My nejsme nic, my prakticky neexistujeme, ano. My jsme jakési seskupení lidí, kteří se domluvili na tom, a to nám internet zaplať pánbu ještě umožňuje, že budeme využívat společný vysílací stream k tomu, abychom vám sdělili věci, které vám jinde nezdělí, nebo nemohou sdělit, nebo nechápou, že by měli sdělovat takovéto věci. A proto jsme úplně jiný. My nejsme konkurenci pro někoho a zároveň nikdo pro nás není konkurencí. My to neděláme za peníze, ano, my to děláme naprosto dobrovolně. A je od vás pěkné, že když my jsme něco začali dělat, takže vy jste bez toho, abychom vás o to nějak žádali nebo to na vás vyžadovali přímo, abyste platili, takže nám sem tam nějakou tu korunku na ty výdaje, prostě, které stále stoupají, bohužel, díky tomu, že nám takto hází klacky pod nohy, takže nám poskytnete. To je od vás velmi pěkné a ještě vám, pokud budete chtít ještě takto přispět, protože opravdu se chováme naprosto jinak než všichni ostatní. A to, že bych tady někdy říkal o tom, aby se nám přispěli, jako to je všude jinde, na vás první řadě vyskočí, podpořte nás a my pro vás děláme toto a toto, tak to u nás se prakticky nevyskytuje. Přesto tentokrát to udělám a ukážu vám ještě právě tady náš obchod, neboli obchod. On to není obchod, on je to jakási propagace rádia, to jsou jakési tam reklamní zboží nebo ne reklamní, prostě něco, čím byste mohli podpořit a abyste věděli, že za to něco dostanete, za ten váš jakýsi dar. Berte to tak, že když si toto jaksi objednáte, takže nám posíláte jakýsi dar, ano, ta výše toho daru je jakási ta cena, která tam je určená. Můžete poslat klidně i o něco víc, to je úplně jedno. A my vám za to pošleme nějaké takovéto předměty, které vám budou jaksi připomínat Svobodný vysílač, vaše lidskovědomé médium, které řeší věci tak trochu dost jinak než všechny ostatní. Vidíte tady třeba i na prvním místě, já za to nemůžu, se tady ukázalo, internetové rádio. Takže to tady je též k dispozici. Je tam ta doporučená cena 1990 korun. Je to tam přednastavený, abyste mohli, až to pustíte, tak si nastavíte jenom příjem ze své Wi-Fi. To se udělá skoro automaticky a už tam máte přednastavený svobodný vysílač. Samozřejmě, že to není jenom pro příjem svobodného vysílače, ale prakticky pro všechny existující internetové rádia na celém světě. Takže můžete si toto tady
tady objednat, tím nám trošku pomůžete víc než, než normálně. Jsou tady tašky, jak vidíte, jsou tady čepice, různé takové přívěsky, já nevím, co to tam ještě máme, knihy, které jsou, kdo přinutil Hitlera přepadnout Stalina, takové podtácky, tady vidíte, co tady je. Jsou tam různé sklenice, takové velice pěkné sklenice s logem vypáleným nebo vylejzrovaným, s laserem vytvořeným. Samolepky, trička samozřejmě. Co tam máme dál ještě? Ano, další trička, je tady toho celkem dost. Takže to je taková inspirace pro vás, když nám chcete trošičku pomoct, jak jsem říkal, protože patrně budeme muset trochu nějak lehce, dalo by se říci, asi použít nějaké placené datové služby, vzhledem k tomu, co se stalo prostě, a abychom měli všechno taktéž na jednom místě. Jak jsem říkal, ty kanály, které se tam vytváří, by měly každé studio si vytvářet svoje. To je sice hezké, ale je to decentralizované, ale je to asi jediný způsob, jak můžeme, já nechci říct bojovat, ale jak můžeme prostě čelit tomu útoku, který tady vlastně je na nás veden. A je zvláštní, že je veden víceméně pouze na nás. Všimněte si, že na jiné média nebo rádia, kde vlastně jenom nadávají, kde jenom si vezmou hosty, kteří tam prostě jenom prostě nadávají, konstatují to, co tu je za svinstvo a to, ale to je v pořádku, to jim absolutně nevadí toto. Oni o tom ví, že to tak je. Oni to dokonce i ve svém vysílání na různých mainstreamech tak též dělají, kdy to vidíte, že oni nedělají nic jiného, než upozorují na další kauzy a to. A to je třeba, protože ve vás to vytváří pocit, že byste měli proti tomu něco dělat, čili bojovat proti tomu. A to je to, co oni právě potřebují. Abyste bojovali. Abyste bojovali s nima. Oni ví, že je nemůžete tímto způsobem porazit. Proto ve vás vytváří ten pocit, abyste s nima bojovali. A mě už tady volá Josef. Takže Josef... No, já tebe taky, ale zase si hrozně špatně slyšet, Josef. Tak povídej. Počkej, tak to upravíme jinak. Tak to bylo by lepší. No. Povídej, posloucháš, o čem tady mluvím? Jasně, poslouchám to od začátku. Pavle, podívej se. Teraz ta předsudečná nenávist, v každém štátě jiný sociální experiment, však jste viděli včera, bo vás vážně posluchači, já samozřejmě zdravím vás. Včera predsa Mináš roztrhal na verejnosti ústavu. Na to štrajku včera. To jsem teda fakt neviděl. Ano, včera oficiálně je to všade, aj na to VKčku, právě to okamžitě proletělo mezi lidma, verejně roztrhal ústavu České republiky. Aha, no tak to je podle mě opravdu velmi, to je jako kdyby spálil vlajku nebo takovéto věci, no, za to by měl být. Rozumím, že nic se neděje. Naprosto jasně, no. To je nenávist toto, ano, tak. To je nenávist a pravým slova smyslu, no, tak to je zajímavé. Tak si to spoj a teraz si to, staj si to do souvislosti. Slobodný vysílač, čiže začíná být potíraný, akurát použili v podstatě, když se to pově, jiné kulisy. Na Slováka vidím, jak skončil Fico kvůli pár dětskám, které zmanipulované byly totálně. Teda Čechách se zase zkúša Majdan, zkúša se to všade, viděli jsme teraz ty protesty v Moskvě. A co se tam dělo, že děcko si ho natáčelo, to, co odlákali policajti, si natáčelo ještě toho policajta, smálo se. Ve Francii samozřejmě se nic neděje, tam jako je to všechno v poriadku. Takže sám to vidíš, teraz já si myslím, že oni kopu z poslednej síly a teraz sa budú snažiť to ešte, co sa dá zničiť co nejrychlejc. Podívej sa, když Sobotka končí vládu, vedel, že končí, že už sa nechytne, tak ešte napodpisoval rôzne deklarácie, ja neviem, co všetko tam, nejaké dohody, medzinárodné smlouvy, to len teraz vychádza na povrch, ktoré počo tam všetko vypodpisoval. Ale jeho podpis je platný. Takže, co s tým udeláme teďko? Ja neviem, ja som to napsal na VKčku, že teda alternatíva je hodne rozpolcená alebo rozbitá, to sa im povedlo.
tie pidi strany a toto všetko, niektorí sa snažia, niektorí sa nesnažia, alebo niektorí sa snažia len pred voľbom a týždeň 14 dní, takže to je ťažké. A otázka, že uvázaní sme, ako sa hovorí, ak otroci, kvôli hypotékám a kvôli týmto veciam sú ľudia svázaní hodne a tým pádom je to špatne. Boja sa o práci, samozrejme, každý sa bojí o ten dům, ale nikto si neuvedomuje, že keby prestali vedenie platiť všichni, tak ten štát by musel kleknúť pred týma ľuďma. No, oni by to vynutili jinak, ale tady zase je ten problém sakra s tím, že když se tam jednou někdo dostane, takže když ví, že už půjde pryč, anebo prostě dělá takové věci, které jsou nevratné, jak jsi říkal před chviličkou, které se platí. Ale přece jak tomu to zabránit? To si myslím, že by bylo velmi důležitý, aby nemohli dělat lidi takovéto věci, protože oni říkají, že to je z pověření lidí, že byli zvolení, že jo, a podobně. A zase jsme u toho. U těch voleb. Oni se na to neustále odvolávají. Víš, že my jsme dva jakoby diametrálně odlišní. Já třeba jsem za volby, ale tam, keď bylo povedané A, malo být udělané EB, odvolání politiku. Já jsem taky za volby, samozřejmě, že jsem taky za volby. Já chci volby, ano, ať jsou volby, když je to nutné. Já si to nemyslím, že to je zase až tak nutné, ale pokud si myslí někdo, že to je nutné, ať jsou volby. Ale ať je naprosto jiný volební zákon. Ať jsou průběžné volby, ano? A tam by toto možné nebylo. Prostě tam, než by něco takového někdo udělal, tak by byl odvolán. Prostě byl by odvolán. Ano? Keď nastupí dělník k pásu, nebo do traktora, nebo já nevím, to je jedno, do čeho jednoducho nastupí do zaměstnání, tak povětšinou se po něm požaduje hmotná odpovědnost a být pojištěný na, akoby, voči třetím osobám. Pojistka na blbu, co když si říkávalo. Ano, rozumím. Proč nemá politika vstoupit jakoby do politiky, nepodpíše hmotnou zodpovědnost za svoje špatné politické rozhodnutia, tím pádem by byl odvolatelný a pokavať by urobil škodu, alebo poškodil by štát, alebo rozpočet, tak to bude muset nahradit. Proč by byl tím pádem odvolatelný? Tím pádem by nebyl odvolatelný. Tím pádem by prostě byl ještě pokrytý ty jeho průšvihy ještě nějakou pojistkou. To si nemyslím. Hmotnou odpovědnost, rozumíš, jako za hmotnou odpovědnost za svoje politické rozhodnutí. Ale keď odhlasují špatný zákon, ako teraz, viděl si to video, to 8,5-minutové video, co teraz pustil Salvini vonka, alebo čo lítá o tom Salvini, co udělal teraz pri tom ako rozpadu tej ich vlády? Je tam to jsem zase neviděl. Jednoducho. No, škoda. Na VKčku, na mojej stránka strajdi. Je to veľmi jednoduché video, rozumiem, 8,5 minúty, len povedal, buď bude štát fungovať pro ľudí, alebo teda, jo, nové voľby, takže v Taliansku budú nové voľby, alebo v Itálii, aby som mu zrozumiteľný. Takže nad týmto by som treba uvažoval, alebo to, čo hovorí Jožo. V Taliansku sú voľby každý týden pomálu. Každý druhý týden. No. Takže to je úplne všechno, tady už je vidieť, jak je to všechno taky špatne. A taky to je k ničemu, tohleto. Jo. Tady opravdu jde o to, že ja neviem, no mne to připadá, že kdo potrebuje... Vstúpiš do strany, v tej strane popodrážeš pár lidí, dostaneš sa hierarchiou strany niekam nahoru, vy ste raz tam, ako sa rozbíja tá sociálna demokracia, však to vidno v plnom prenose, že to už sú dve kliky. Sice niektorí tvrdia, že ich tam víc, ale dve hlavní kliky sú tam, že jedni sú Hamáčkovci, druhí sú tí druzí, ktorí ešte majú trochu zdravého rozumu. Vidíš to, čo udial teraz v poslednú dobu prezident Zeman a nic nevyužil svoje ústavné možnosti, neudial nič špatného. A víš to, chvíľkaři okamžite vyletiel na hrad. Lebo včera bol 21. srpen. Ano. Ktoré z tých decek ho zažilo? Ani jeden, samozrejme. No, ani jeden. Práve ty, a ty ti povedia, že ty sa mali nejhúž za komunistu. No jasne, no. No, takže asi takto to je. No, takže neviem, ak sa ľudia trošku dívajú kolem seba, ja tvrdím furt, treba sa na všetko dívať trošku akoby na řecké divadlo, aké sú kulisy a trošku sa dívať akoby zo širšej perspektívy a veľmi rýchlo človek príde k informáciám. Rozumiem ja to. Na to VKčku teda som už asi, ja neviem, co som to našiel, a mne to bolo doporučené od jedného priateľa. Ja to mám ešte, keď to bolo ešte kdysi v ruštine, takže ja ako s ruštinou nejak veľký problém nemám.
Ja som si teda tehda ešte založil akoby v ruštine, teraz je to už vo všetkých jazykoch, je tam horší prístup, ale ja doporučujem na telefónne číslo, je to najlepšie si založiť, akoby ten základ nie na mailovú adresu, ale na telefónne číslo a tedy to najlepšie beží. Jasne. To je najjednoduchšie a to je, keď ja najlepšie paušálny telefón, alebo takéto niečo. Tam číslo sa uvedie, oni ho raz prezvonia, že je to platné číslo maximálne dvakrát a inak už potom dajú pokoj na veky. No a prosím ťa ešte druhú vec, takže vážení poslucháči, priatelia, známi, takže pozývame vás so Soňou medzi 13. a 15. zážim, teda zase na Polanu. Povedzme, niektorí ľudia prislúbili i účasť. Ja som dneska asi písal s pánem Kratochvíľom, Ivanom Kratochvíľom, podplukovník vo výsluze. Možná, že by mu ten čas aj vyhovoval, takže uvidíme, akú to bude odezvu, jestli potvrdí účasť. Soňa tam bude mať Igora Jurečku, čož si myslíme celku dôležitý kľúčňa ako youtuber, ktorý dáva dosť veľmi poctivé správy a celku sa venuje politike a tomu dianiu, čo sa deje. A vravím, zopakujem to znova, malo by to byť čisté, jednoduché priateľské setkanie, kto príde, kto nemôže, samozrejme, nič to je núceného. Je to čisté voľné stretnutie priateľov Slobodného vysielača. Takto sme to zo Soňou nazvali. Osobne som na tom veľmi podobne ako příští týden absolutně nemůžu. Tak tež, takže se mnou tež nepočítejte. No tak vieš, ako rozumieš, náhoda je vôbec, môže sa niečo zmeniť. Však vieš, ako, neviem, čo bude zítra. Může, ale no. Pochybuju, protože... Ja si, tak pozri sa, pro mě to je ještě horší termín, než byl ten původní. Protože no, to je v tom termínu je ještě, akce... kterou já nemůžu prostě jasné, nechat, neboť... Taky máš prácu a nějak se živit musíš. Ano, přesně tak. No a ještě pokud by se nič nestalo, já mám těž nějaké pracovné povinnosti, už konečně jsem si našel prácu, takže ještě máme takové, že pokud všechno dobře klapne, tak by se urobilo ještě by v sobotu, to by jsme potom domluvili s tebou, že by jsme urobili sobotu tak aspoň dvojhodinový takový nějaký živý prenos, nebo něco z takového, zase už špekulujeme na tým, jak to udělat a jak to vymyslet. Těžko ale se mnou, protože já nebudu doma. Soňa tam má svůj prostor v sobotu. Ne? Ano, Soňa tam má svůj prostor. No. Takže do toho její prostoru, že by tam pustil nějakou část živého vysílání nebo něco takového. Tam, jako je to v té pozvánce, kterou jsme poslali, myslím, že už je na Slobodnom vysílači na stránkách. To s tým archívem to ma hodne mrzí, lebo to bola podpásovka hodne ťažká, 18 000 ľudí, a to není 18 000 ľudí, bo niekdy to počúvajú aj dvaja, traja naraz. Treba, ja tu u nás v rodine sa to poslúcha trošku inak, akože aj dvaja manželia sme tu, alebo aj detská občas to s nami poslúchajú, takže to není jenom 18 000 odbierateľov, a to aj tí, ktorí sa nehlásia k odbieru, takže tam bolo podstatne víc ľudí. A tá práca 5 roku, no... Ja si myslím, že ministerstvo sa snaží dělat, co může, aby nás zastavilo, alebo aby nás umlčali. Ale myslím, že už je dostatok ľudí probúzených na to, aby sa nahali takto ťahať za nos. Ja si myslím, že to dopadne líp, než oni počítali. Uvidíme. V každém případě, jak jsem říkal, a vyzývám opět vás všechny posluchače a diváky, pokud můžete, založte si svůj mail na Gmailu, tím pádem se vám odevře váš kanál na YouTube a prostě začněte tam sypat pořady, které se vám líbí, i nějaké videa, které se vám líbí, a též samozřejmě pořady od nás, od Svobodného vysílače, aby viděli prostě, že když jeden kanál zruší, tak okamžitě lidé, vlastenci, založí místo jednoho, založí 10 dalších. Ano, a myslím si, že v součtu to bude mít větší dosah potom, než ten jeden, který jsme tam měli. Ještě chalani ze Slobodného vysílače SK si ještě urobili na SoundCloudu, je to běžně dostupná síť, je to mimo tuto republiku uložiště, takže tam nemají dosah. Ale mají, je to globální záležitost toto všechno. To. Ale tam je mluvené slovo, víš, že tam obraz není možno natočit, tam je mluvené slovo. Ano, no, tak ale to nepotřebujeme, protože máme svůj server, naprosto svůj vlastní server na audioprogramy, takže tam by taky neměli. To je úplně stejný, ať se to udělá, kde chce prostě. Tak buď to udělají ze zásahu vyšší moci, ale v tu chvilku je to už asi velké porušení jejich pravidel. No, takže asi tak. Pavlíku, takže moc krát děkuji a držím palce a však víš, jako jsme s vámi. Ano, díky. Díky ahoj, moc, děkuji, Ježko. Ahoj, pěkný den. Měj se hezky, děkuji moc.
Tak, Jožka mi trošku narušil zase takové to mé povídání, který jsem tady měl ohledně toho zrušení toho kanálu a co byste měli dělat, nebo co bych si představoval, že byste měli dělat, pokud chcete pomoci svobodnému vysílači jako patrně jedinému médiu, který se chová i od alternativ podstatně jinak. Všimněte si toho, opravdu všimněte si toho, že ne všechny samozřejmě pořady, neboť nemůžeme být zaměřeni jenom na ty, kteří už jsou podstatně dál. Ano, musíme se zaměřovat i na ty, kteří jsou na začátku svého poznání, na začátku svého probuzení. A ti většinou ještě nejsou schopni právě vnímat ty některé pořady, které tu máme, například takové toho duchovnějšího směru nebo ezoterištějšího směru nebo též konstruktivního směru, jako je ta e-koruna, jako je reforma společnosti, jako je volník a jako je mnoho jiných jakýchsi nových ekonomických systémů, které mají jedno společné, jsou založeny na tom, že tam nebude úročená měna. Ano, všechny jsou založeny na tom, že tam nebude úročená měna. Totiž jinak, než bez úročené měny, která ostatně tím pádem bude v našich rukou, se nedá vymyslet nic jiného, nějaký lepší systém, než co je současný. Prostě nelze to. Není to možné. Zkoušeli to mnozí a mnozí a prostě to nešlo. Vždycky z toho vyšel paskvil, který tu máme teď. Až když oprostili měnu, peníze od úroků a udělali ještě nějaké minimální jiné úpravy, v tu chvíli z toho začíná vycházet smyslplný systém, smyslplné prostředí, které se může, a já věřím, že by se chovalo úplně jinak, protože vše to závisí od toho, jaké nastavíme prostředí. Jestli to bude prostředí konkurence a jaksi tam, kde jde po krku jeden po druhému po krku, anebo jestli to bude prostředí spolupráce. Ano, a věřte, že v tomto systému současným to prostředí té spolupráce není možné prostě nastavit. Nejde to. Tento systém je založený na tom, že jde jeden druhému po krku, po zádech, vylezá nahoru. Tady už konkurence dávno neexistuje v tom pravém slova smyslu. Tady už prostě ty velké nadnárodní monopoly už mají prostě monopol na své podnikání. Už není možné, aby někdo jim vůbec konkuroval. A pokud se to stane, že někdo začne konkurovat, okamžitě ho zlikvidují. Okamžitě. Buď ho koupí a zlikvidují, nebo koupí, převezmou od něj jeho aktiva. Dneska je možné těmito nadnárodníma monopolama koupit cokoliv. Jim je to jedno. Oni jsou pod záštitou Fedu, bank, ohromných bank, kde peníze nehrajou absolutně žádnou roli. Mají jich tolik, že můžou dělat, co chtí, vytisknou si jich, kolik chtí. Takže neblázněte, pokud si jednou myslíte, že konkurencí a něčím lepším, co bychom byli schopni jako Češi udělat, a věřím, že jsme schopni jako Češi, tak není možný s tím prorazit do světa. Absolutně není možné. Neboť oni to okamžitě v zárodku totálně zlikvidují. A jak vidíte, i toto nové, co děláme my na svobodném vysíleči, to znamená ten nový přístup, úplně jiný, jiná struktura, jiná hierarchie, prakticky žádná hierarchie, která tady je. Každý ze studií, vlastně, který tady jsou, my se tak nazýváme, jinak je to prach v obyčejné domácí vysílací zařízení, stačí vám k tomu mikrofon, sluchátka, počítač. Možná, když chcete vysílat obraz, kamera. Nic jiného nepotřebujete.
to, kdo říká, že jsou to statisícový milionový náklady na pořízení a vysílání, jako, jako se holedbá Česká televize, není to pravda. Prostě to není pravda. Vidíte, že to lze i takhle docela svým způsobem i kvalitě, která vůbec není špatná. Jedeme na programech, které jsou volné, které nejsou, které se nekupujou. Naším cílem je ostatně, abychom náklady měli naprosto minimální, nejlépe vůbec žádné, ale to úplně nejde, protože minimálně ty energie, to zařízení, elektrická energie, topení, zařízení, na kterým se pracuje ten počítač, něco stojí. Samozřejmě něco stojí i ty data, které je třeba přenášet a tak dál, a tak dál. Takže snažíme se, aby to bylo opravdu co nejmín, aspoň já teda se tak vždy snažím, protože vždy, když s tím, že se něco zdraží, ano, tak běžná praxe v tomto systému, v této společnosti, no tak když se mi zdražil chleba, no tak holci budou muset víc vydělávat a dostávkovat případně za to, že chci větší plat. No a je to. Takže většinou se to udělá, že jo, zvýší se plat, cena zůstane nahoře, ale jaký je výsledek? Prostě jdou ceny nahoru, HDP se zvedá, samozřejmě, což oni potřebují, aby mohli vytvářet mnoho dalších nových peněz, aby byli schopni vůbec, jsme byli schopni splácet ty úroky a podobně. To všechno má přímou souvislost. Dneska jsem zrovna poslouchal, jak začínají problémy, vážení. Pozor na to, už to říkají i v médiích, že v Evropě začínají velké problémy s ekonomikou, a že v době, kdy to bylo lepší, tak se nevytvořil jakýsi poštář, aby teď se to mohlo korigovat. Takže myslím si, že banky nebudou schopni už to jakkoliv dál ustát a že nastane opravdu, a tím nechci strašit, ale tak to vždycky začíná. Pomaloučku se říká a najednou je to šup. Tady není možný, abyste se na to mohli nějak připravit. Na to nesmíte být připraveni, protože pak by to nemělo ty správné účinky. Ano? Takže jde o to, že neustále se zvedají ceny a lidé na to prostě reagují tak, že chtí vyšší platy, že chtí větší příjmy. Já se snažím to na to jít obráceně. Jestliže se mi zvedne nějaký výdaj, ne mou zásluhou, a potřebuju ho. Když to není úplně potřebné, tak ho prostě zruším. Jako já nevím, to bylo nedávno, už je to dlouhou dobu, s kabelovkou, s pevnou linkou u telefonu a podobně a tak dále a tak dále. Všechno jsem zrušil, protože to bylo naprosto nepodstatné. Nechá se na to jít jinak a mnohdy mnohem lépe. Ano, takže já říkám prostě, že je na to třeba jít obráceně. Zvednou-li se vám výdaje, nutné výdaje, bez kterých nemůžete existovat dál, opravdu nemůžete existovat dál, je třeba prostě ušetřit na těchto výdajích. Někde jinde ušetřit, omezit to nebo vymyslet něco lepšího. Ne bezmyšlenkovitě jít a začít dělat věci, jako že potřebuju větší příjmy, protože se neustále zvedají výdaje. To je velmi jednoduchý, ale to roztáčí právě to kolo té spirály. Kdybyste to dělali obráceně, tak právě ta inflace nemůže stoupat. A oni byste měli obrovský problém, protože bez inflace, která musí být minimálně to 1 až 2% a je to přímo úměrný výše úroků. Průměrná výše úroků musí zhruba odpovídat průměrné výši inflace. Ano, to spolu přímo souvisí. Já nevím, že to ještě mnoho lidí neví. Je to naprosto jasné a je to možné to odpozorovat všude. Takže v okamžiku, když by nebyla ta inflace,
tak by museli s rukama hodně dolů a jinak by měli velký a velký problém. A myslím, že mi volá paní Jana. Hezký ano, večer. Ano, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Pane Pavle, můžu mluvit? Ano, jste ve vysílání, paní Janoviš. No, já musím potvrdit vaše slova. Já to dělám přesně tak, jak říkáte vy. Když se zvednou ceny, tak o to víc šetřím. O to víc se musí šetřit. Jo, a velmi škrtám, co nepotřebuji, co je zbytečný, kde naopak se snažím ušetřit. Mm-hmm. Jo, a to jsem sama a žiju pouze z důchodu. Mm-hmm. Jo? A veškerý náklady si platím sama. Jo? Mm-hmm. Já nemám společníka, s kterým bych se dělila o náklady, ale řekla bych, že taková ta rozežranost lidí za každou cenu mít toto nebo ono, no tak to jako takový lidi jsou chudáci, protože oni jsou potom otroci toho svého chtíče, tohle chci, tamhle to chci, ale je otázka, jestli to vůbec potřebuji. Já nejvíc utratím peníze za knihy, to ano. Jo. A potom teda jako samozřejmě, abych vás mohla poslouchat, tak si musím platit nějaký ty služby, ale kdybych vás neposlouchala a kdybych ten počítač ještě nepotřebovala na výdělek, já si dokážu vydělat z prdelí na židli, tak já si ještě občas přivydělám. No a k tomu ten počítač potřebuju. Jo? Ano, ano, ano. No, ale jako skutečně jsem zjistila za svůj život, že spoustu věcí nepotřebuju. V životě jsem se stěhovala 7x z města do města a teď tady v tomto bytě, co bydlím, tak tu bydlím 27 let. To je neštěstí, co já jsem naschromáždila. Co se naschromáždí věcí, co? Krámu, jo, já jsem z toho nešťastná. Ale zase, když už jsem to naschromáždila, kdyby to aspoň někdo chtěl, tak bych mu to klidně dala. Jo, já no, vím, tak je to asi, problém. Asi takhle, no, vyhodit do popelnice to nedokážu. Jo, ale klidně bych to někomu dala, to jo, to žádný problém. Jo. Takže udělejte si nějaký bazárek někde takový za odvoz, nebo tak to. No, tak. Já jsem dokonce jsem odnesla do sběru i nějaký nádobí, jo, tak asi takhle, no, jo, taky jsme se kdysi tady snažili, myslím, že to ještě dělal Krištof, rozjíždět takový to rádiový nebo rozhlasový bazárek, kde nabízel určité věci, ale jak se to nechytlo, nebo já nevím. Je to škoda, no ono je to možná složitý, protože já zase nejsem tak technicky zdatná, abych se třeba, abych prodávala věci v aukru, což o to já bych je klidně prodala, ale já s tím neumím manipulovat zase. Ne, on právě se snažil dělat pořady, kde říkal, aby lidi volali, co chtějí prodat, jo. Nebo darovat, nebo hezký, takto, jo. Takže hezký, tak. No, ale moc se to asi nechytlo. Něco se mu tam povedlo, tak to udat, jak on říkal, ale moc toho nebylo, tak toho asi potom nechal. Bylo to asi takový trošku, ještě je třeba asi víc těch posluchačů, těch lidí, aby ta nabídka a poptávka se tak nějak, jo, trefila do sebe, aby to ty lidi chtěli, protože ono kolikrát jsou to takové věci, že se proto nevyplatí ani zajet. Ano, přesně, souhlasím. Náklady na cestu jsou větší než samotný předmět. No a, to chápu, no. No a dnešní poštovné kolem 150 korun a více. No. Taky něco. To máte pravdu. Taky něco. No. Jo, takže já vím, já občas posílám balíčky, tak se říkám pro Krista Pána, no, balíček, teď ještě co v tom je, co posílám, no tak to už pomalu leze do tisícovek. No, je to hrozné. Jo, no, je. To je opravdu moc špatné. Takže takhle jsme to dopracovali, ano, takto jsme to dopracovali a bude to čím dál tím horší, pokud budeme
postupovat tímto způsobem, jo? Že v okamžiku, když někdo zvedne náklady, nebo zvedne ceny, tak pardon, ceny, a zvednou se o náklady, tak vy nebo lidé budou postupovat tak, že nebudou ubírat, že řeknou ne, tak toto kupovat nebudem, budem kupovat něco jiného. A místo toho prostě jdou a chtí větší platy, nebo si vemou druhý zaměstnání, nebo tak. To je ta největší blbost. No, to je ta největší blbost, protože tím prostě podporují. Rozpočí to inflaci. A což oni potřebují samozřejmě, protože oni mají v současné době problém s vyšší inflace, jako že je moc malá. Ta inflace. Dneska právě jsem koukal na televizi při obědě, v pozdním obědě, kolem 16:00, kdy tam vystoupil nějaký ekonom a právě toto říkal. Máme problém s tím, že je inflace jenom 1%. Potřebujeme aspoň ty 2%, jinak je nevíte problém. Nevíte to jméno toho ekonoma? Ježiš, já nevím. No, on je ekonom, víte? To jsou ekonomové, kteří jsou zaháčkovaní v tomto systému, no tak si povídají něco jiného. A když posloucháte skutečně rozumného, nezávislého ekonoma, tak se dozvíte úplně něco jiného. Helejte, to bylo na ČT24, jo? Já to poslouchám pracovně takto, z pracovních důvodů, ano, ze studijních důvodů, takže tam oni tam nikoho, kdo by tam řekl něco chytrého, tak nepustí, ale ten už jim to opravdu trápí, jak budou z lidí dostávat ty úroky, protože právě pouze inflace, to znamená to, co se vydá navíc ty peníze, ano, tak ty je možný použít na splácení úroků. Ano, a teďka úroky jsou nastaveny na víc, než jaká je současná inflace. A třikrát oni mají problém. Pane Hlávka, ano. Třikrát tolik, nejmín. Jo, tu pravdu se nedozvíte. Ano, začínají s tím mít ohromný problém, co s tím dál. Takže dokonce tam říkal tento člověk, že budou prostě, aby se to oživilo, ta ekonomika. Takže budou vydávat jaksi půjčky, ale samozřejmě to tam neřek, ale se záporným úrokem. Jo? Ale pozor, jako ne vám nebo někomu jinému, protože to by si každý vzal to, ale ty mezibankovní, jo, ty reposazby, tak to budou fungovat. To znamená, že banka, aniž oni nepotřebují, aby si ta každá banka vytvářela ty peníze jaksi z ničeho čuknutím do klávesnice sami ty banky, ale potřebují, aby nějaký ty peníze taky si vzali od té centrální banky, jinak je zase problém, že ještě je velký. No tak proto jim to budou dávat s tím, že jim ještě za to budou platit, že si budou brát od nich. Jo, ty peníze. To je neskutečný a to už je zoufalej pokus, a on to tam říkal taky, že to je zoufalej pokus pomálu o rozpohybování ekonomiky. Ale my dobře víme všichni, že není možný do nekonečna bez dalších a dalších zdrojů, přírodních zdrojů, které už nejsou tady. Prostě nejsou. Ano? A Rusko jim je jaksi dobrovolně pořád nechce vydat ty zdroje, sakra. To je problém, že? Takže musíme... To je problém. No, takže oni mají veliký problém po 30 letech po revoluci, kdy nás jaksi zabrali jako výhodný odbytiště a najednou... Je tady problém, který byl před 30-35 letech na tom západě taktéž. Takže no, problém je, pane Pavle, v tom, že už nemají co, kam by se nastěhovali, jako no, aby to udělali jako s náma, protože už de facto všechno vybrakovali. Všechno vybrakovali, dál už je jenom to Rusko, že jo, na ten východ. A tam to se postavilo hlavu sakra, takže musí být špatný, to je jasný, že tím pádem musí být špatný. No a kdyby to Rusko padlo, no tak oni by byli schopní za 20 let tímto tempem vybrakovat totálně i Rusko, i Sibiř. A dál na východ je co potom už?
No, Amerika už. Zase ta no, Amerika. Pane Pavle, já to a kruh se uzavřel. Tak, já to vidím tak, že by lidi měli nabít osvícení v tom, že by si měli říct, že já tyhle věci nepotřebuju, tohle nepotřebuju, tohle nepotřebuju. Přestat jako, jak jste říkal, když prostě je větší inflace, přidá se na platech, měli by s tím přestat, protože to je otázka vlastního sobectví. Já některý ty lidi, když vidím, jak oni se perou o peníze, jo, no, a tak já bych je nejradši nakopala někam, jo, protože to je skutečně otázka jejich velké hlouposti. Jo, ve skutečnosti se potřebujete trošku najíst, jo, a abyste si poplatil, co jako máte za bydlení a podobně, a zbytek v podstatě nepotřebujete. A každý, kdo má auto, no tak hořce zapláče, jo, za nějakou dobu, protože oni už jsou nachystaný, jakým způsobem je podojí všechny. Jo, a ty lidi, no, proč já potřebuji cestovat? Ano, ráda bych se tam podívala, vlakem je to téměř nedostupný, no tak přece si nebudu pořizovat auto se šoférem, protože řidičák nemám, no to bych musela být blázen. Jo, a taxíkem se zatím jezdit nedá, protože to je přehnaně drahý, že jo. Já bych brala to, že by byly taxíky trošku levnější, když někam potřebujete, tak se tam necháte odvíst, ale to by za to dal člověk celoživotní úspory, jo. Tak asi takhle. Je to no, tak? Tak já dám prostor dalšímu, kdyby někdo chtěl reagovat. Přeju hezký odpoledne všem a vám, pane Pavle. Já vám děkuju za váš telefonát a za přízeň. Mějte se moc hezky, paní Jano. A my si možná dáme teď při té příležitosti jednu písničku. Vidím tady písničku zase od Jorka. Jorek, počkejte, mám to tady nějak blbě zase puštěný. Moment. Tak to, zase špatně. Ach jo. No, nevadí. Já to tam dám a během písničky to upravím tak, aby to bylo, jak má být. Píseň otroka v 21. století se jmenuje ta písnička. Unavený ráno vstávám, unavený jdu spát. Svou zemi ani sebe nepoznávám. Chce se mi brečet a smát. Nevěřím jejich zprávám, nevěřím, že bude líp. Polovinu, co vydělám, odevzdávám, je to jako ubohý vtip. Roztáhnout křídla, vzlétnout. Říkají, my to zvládnem, říkají, jak máme žít. Díky vám nezestárnem, z vašich keců chce se mi plít. Ukrajují kousky těla, ukrajují svobodu, klid. Do vlastních řad zas namířili děla, oklamali svůj lid. Roztáhnout křídla, vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Unavený ráno vstávám, unavený jdu spát. Svou zemi ani sebe nepoznávám, chce se mi brečet a smát. Novodobý jsem otrok, novodobý konzument. Přichází nový řád, neopokrok, mocných jsem instrument. Roztáhnout křídla, vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát.
železné okovy přetnout. Kdo chce lítat, nesmí se bát. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Ano, slyšeli jste správně. Můžete volat, nebo měli byste volat, neboť je to interakce a to je pořád založený právě na volání od vás, takže nestejte se, číslo znáte, 608 12 14 19, Skype také znáte, svcs.vysílání a možná i na ten mail, ale mail je takový, no, to není ono, to není správně interaktivní, takže volejte, čekám na vás. Mezitím bych se chtěl vrátit opět ještě k tomu, jak ten minář roztrhal prý tu ústavu. Minář, no, ten, který chodí oblečený jako Hitlerjugend, já nevím, jestli jste to všimli, ale vnímaví lidi toto určitě vidí, všímají si toho a měli by, určitě to není prostě náhoda. Není to náhoda, když takto ten člověk chodí. Jasně to někam směřuje, jasně to dává nějaký signál, nějaký symbol je to a v dnešní době to je všechno hra symbolů, neboť na tom je to postavený. Věřte nebo ne, říkejte si, co chcete, ale na symbolech, na logách, na takovýchto záležitostech je to všechno, všechno postavený. Neboť oni moc dobře ví, že lidé takovéto věci vnímají velmi hluboko, velmi hlouběji je vnímají, čili velmi je to ovlivňuje. A to podprahově. To znamená, nevědomě vás to ovlivňuje, takovéto věci. A to je pro ně velmi důležitý. Neboť právě to vědomí, že to takto funguje, to se snaží tomu zabránit, aby lidi k tomu dospěli. Ale naopak, my jako svobodný vysílač se naopak na toto stále snažíme poukazovat, aby si lidi všímali těchto záležitostech. To není nenávist, to naopak je pomoc pro lidi, kteří spí a kteří se chovají nenávistně. Protože právě tito lidé, kteří spí a kteří nevěří, já nevím, nebo nevěří, nevnímají nás jako ti, kteří chceme nějakým způsobem být velmi často amatérsky, protože my za to nemáme žádné platy. My nemáme na to školy, ty genderové a podobně, abychom se chovali tak, jak se chovají ti, kteří vystupují v České televizi a podobně. Mimochodem, já jsem si všimnul třeba dnes zase, když jim tam vypadla patrně nějaký to čtecí zařízení nebo něco, co tam mají, tak ty reportéři jsou úplně mimo. V tu chvilku začnou koktat, v tu chvilku začnou mluvit úplné nesmysly. Prostě vypadlo vedení, vypadlo ovládání a oni neví, co s tím, co můžou říct, co nesmí říct. Takže pozor na to. My tady takové to vymoženosti jako nějaký čtecí zařízení absolutně nemáme. Všechno, co tady slyšíte a vidíte, vy, kteří se díváte na televizi, tak to je všechno naživo, bez přípravy. To je z nás, to je země, z každého z nás, takže všechno jinak. Oni bez čtecího řízení jsou úplně vedle a bez sluchátka v uchu. Tak a máme tu telefon. Hezký večer. Jste ve vysílání rovnou, můžete mluvit. Je to pana Hlávka? Ano, u telefonu. Pane Hlávko, já vás zdravím, já se vám představím. Já jenom krátce, já nebudu rozšiřovat svý témata. Já jsem z Blanska, takže asi víte, o koho jde. Já jsem jenom dneska šel nakupovat a viděl jsem, jak za SPD pan
pan doktor Hrnčíř, tlustej doslova jak prase, vyváděl svou rodinu. On je u SPD za školství. Víte něco, co by pro český školství něco udělal? Já tady po Blansku nevím nic. Děkuji za odpověď a hezky večer. Naschledanou, Luboši. Ano, ano. Asi, teď už vím asi o koho jde. Pane Luboši, já vím, víte, ono to je tak trochu komplikovaný. Vy se možná cítíte trošku ukřivděný taky, že vám bylo spácháno nějaký příkoří nebo něco určitě, že to nebylo třeba podle vás, nebo že vám opravdu, ale opravdu někdo nějak ublížil. Je to možné, všechno toto je možné. Ale víte, proč se to děje, pane Luboši? Protože s nima bojujete. Nebojujte s nima a nebude se vám to dít. To je všechno. Já můžu jedině toto říct. Čím víc budete bojovat, tím víc si budete myslet, že je vám ukřivďováno. A všímejte si, že to stejně, když čím víc bojujete, tím víc dáváte tu energii jim. Vy bojujete pouze v případě, že se bráníte. Jinak bych řekl, že to je úplně kontraproduktivní. A myslím si, že volá pan Luboš ještě jednou. Takže hezký večer ještě jednou. Já vás ještě jednou, pane Hlávka, jste na omílu. Já popravdě jsem rád, že jsem se mezi tu smečku nedostal a nejsem přizývcem pana Václava mladšího kauze. Jste přizývcem nebo nejste, jste říkal, teďko se vám nerozumím. Na omílu je, že jsem o něco přišel. Já říkám, že jsem rád, že u té smečky nejsem. U které? U které? Já jsem teď vůbec nepochopil, co pan Luboš chtěl říct, ale pořád to nevyvrací to, co jsem říkal teď, že pan Luboš, to, že u nich není, to je v pořádku, nebo není v pořádku, to je každýho věc. Myslím si, že mluvil o SPD, ale a že teď je příznivcem pana Klauze mladšího. Ale to je pořád z jedních bojů do druhých bojů. Prostě nepochopeno, ano, nepochopeno. Já takové problémy od té doby, co se s nima snažím nebojovat, nebo nebojuji, tak takovéto problémy ani pocity prostě nemám. A je nás takových víc, kteří takovéto pocity nemají. Ale to neznamená, že jaksi nemáme zájem na tom, aby se věci staly lepšími. Naopak, myslím si, že o to více, když pomineme ty zbytečné boje, o to více jsme prospěšní těm, kteří mají taktéž zájem. O to více na to máme času. Víme dobře, že tou politikou, jaksi tou současnou politikou, není možné něco změnit. Prostě není možné tou současnou politikou. Já neříkám, že kdyby se změnilo prostředí, že jakási politika potom by neexistovala, asi patrně by taky existovala, i když by zdaleka neměla takový význam, jako má dnes, i když v jakém slova smyslu význam, ano. V dnešní době to je akorát taková, dal by se říct, lumpárna, tak jak je provazována. Takže pak ta politika by opravdu fungovala jako politika od slova polis, to znamená od slova město, jakési zájem o to, co se děje v naší vsi, v našem městě. To je politika. Nikoliv jejich politické boje politických stran o co největší vliv a koryta. Ano, to je úplně překroucený, úplně ten smysl té politiky je totálně překroucený. Totálně si z toho udělali své koryta, své vlivové koryta, své vlivové zájmy. Takže úplně všechno jinak. Nicméně jsem rád, že pan Luboš zavolal, to je v pořádku. Akorát, jestli můžu poradit, teda přestaňte s nima bojovat, přestaňte se o ně zajímat, kašlite na ně, dělejte to podle svého tak, jak jste nastavený v současné době. Pokud jste nastavený tak, že pořád si myslíte, že s nima musíte bojovat, no, nedá se nic dělat, bude se vám to dít pořád tyto věci a
Nebudete uspokojen do té doby, dokud tohleto nepochopíte. To je všechno. Je to v celku velmi, velmi jednoduché. A ještě jednou chci zdůraznit, to neznamená, že když jsem přestal bojovat s tímto systémem, s tímto nemravným systémem, že jsem něco vzdal. Naopak, ještě jednou opakuji, mám mnohem víc času na to věnovat se smysluplnějším věcem, které podle mě mají nějaký význam. A možná, že to je právě taky ten důvod, že takto funguje valná většina studií na svobodném vysílači nebo lidí, kteří k tomuto došli. A možná, že to je ten důvod, proč právě proto po nás v současné době opravdu tímto způsobem takto jdou. To je možná právě ten důvod, protože ostatní média, které to takto nedělají a kteří se snaží s nima neustále bojovat, nacházet nové a nové kauzy, nové a nové podvody, obviňovat tyto, nadávat ale na ty, vytahovat toto, tak to je to, co jim vyhovuje. Trochu jiné je to u nás v případě Vítka a toho Michala a Petra, nebo furt nevím, jak si to říkám správně, protože tam nejde se po takových obecných kauzách, které oni nám předazují i v televizi a všude, ale jde se po tom, co je zatím, co zatím stojí, ano, a to už jim vadí velmi, velmi taktéž. Takže toto jsou dvě věci, které je třeba značně rozlišovat, ano. Na jiných prostě webech nebo na jiných médiích i alternativních a velmi často i alternativních prostě dělají to, že tam píšou všelijaké články, které poukazují tady na to a tak dál. No ale to je v pořádku, to jim maximálně vyhovuje. Ale nesmíte jim do toho šťourat, do věcí, do kterých nechtíte, do kterých byste neměl, a nebo nesmíte dávat návrhy, jak to změnit. No, já si myslím, že volá ještě jednou pan... No, pan Hlávka, prosím vás. Já jsem vám vůbec nerozuměl, totiž co jste říkal. To je naprosto mimo obraz. Já se znovu ptám, říkám, mě je pan Hrčíš naprosto někde. Já se jenom ptám, o SPD se vykládá, jak je vlastenecká strana. Pan Hrnčíř Stop 09, druhý na seznamu do Evropského parlamentu, to tak je taky pro český školství. A víme, v jakým stavu je školství. Já si třeba vážím pana Václava Klause mladšího, protože on skutečně je pro tu rodinu a pro to školství. Já se vás ptám, co za 3 roky udělal tenhleto Hrnčíř, který má 23 funkcí pro český školství. V Lásku tady chodí gymnazistí kluci, chodí v sukni, holky chodí v kalhotách, na základní škole se vyučuje, že mají mi děti černochy a arabi rádi. Já se ptám, co tenhle člověk SPD, který má na starosti české školství, co udělá pro toto republiku. Děkuji, nashledanou. A vy se necháte odpovědět. Mě se na to neptejte. Mě se na takovéto věci neptejte. Já vím, že celá politika nestojí za nic. A v tu chvilku, jestli to je pan Hrnčíř nebo kdokoliv jiný, to udělal, tak když to nebude Hrnčíř, tak to udělá někdo jiný, nebo dělá to někdo jiný. Prostě nedělejte tohleto, takovéto věci. Budete se jenom s tím trápit a je to naprosto k ničemu. Berte to tak, že v globálu je to všechno špatně. Současný systém je všechno špatně. Nerozdělujte to na zdravotnictví, já nevím, školství, já nevím, vnitro a všechny tyhle ty pitomosti dohromady. Všechno to je špatně. Je to daný tím, že to je prostě špatným systémem, špatný prostředí. Je to všechno špatně
nastavený. A je vůbec s podivem, že to ještě takto může fungovat. Vidíme ale, jaký jsou výsledky, co se děje a že to dlouho už takto fungovat nebude moc. Ale nemyslíte si, že když se něco změní v tomto prostředí, ano, v tomto matrixu, že to bude k lepšímu. Nebude. Bude to jenom k horšímu. Nechtějte změny v tomto systému, v tomto matrixu. Všichni si myslíte, že změny uvnitř tohoto systému, že k něčemu budou. Ne. Každá změna v tomto systému uvnitř tohoto matrixu bude jenom k horšímu. Pojďte vně. Pojďte se snažit vně koukat na to pohledem vně. Samozřejmě, že musíme žít za tím tělem materiálně v tomto systému. Není možný se úplně utrhnout od tohoto. Ale je možné duchovně a mentálně přemýšlet mimo tento systém. A to je základ toho, aby se i tento systém změnil. Opravdu, ale zvně, nikoliv uvnitř. To je všechno. Jako já na odpověď pana na otázku pana Luboše prostě nemám odpověď. Jako prostě já jsem na to, myslím, odpověděl tímto způsobem. Pokud se to někomu zdá, že jsem se vyhnul konkrétní odpovědi, není to pravda. Není to pravda. Ono v novém systému, v novém prostředí by k takovýmto věcem vůbec nedocházelo. Takže by se nemuseli vlastně vůbec řešit. A to je základ všeho. Mimochodem, mám tady před sebou právě program Komunistické strany Čech a Moravy. Včera jsme tady měli pana Skálu a pana Vytisku. Velice sympatický lidé, oba dva. Byl jsem prostě docela nadšen, především z pana Vytiska, které působí tak optimisticky, tak příjemně, že úplně se mu to snad i musel říci, jak nám je působí. Usměvavý pán, který zároveň je schopný i o věcech docela přemýšlet. A to je fantastické zjištění. Tím u mě toto křídlo komunistů docela stouplo jakoby na vážnosti, nebo jak to říct, na ceně. I když s tou cenou je to takový těžký. A zároveň mi tady poslal pan Skála jejich program té sekce, nebo toho oddělení, nebo toho křídla, toho restartu. A já, když jsem to tak na to koukal, tak neuvěřitelně prostě se s tím shoduju. To, co tady píšou, tak to je prostě přesně to, co by opravdu bylo třeba. Nicméně na závěr včerejší debaty jsem se zeptal právě obou dvou protagonistů včerejších, co by, jestli si myslí, že kdyby se dostali k moci v současném systému, který by se jaksi nezměnil, tak jestli by byli schopni to, co tady píšou, jestli si myslí, že by byli schopni to změnit. Já si myslím, že dost nepochopili mou otázku, protože takto dalece zatím asi nepřemýšlí ani oni, proto jsou takový optimističtí v tomto případě a pořád se snaží všichni v tomto systému nějak se prosadit a nějak v tomto prostředí se nějak vlastně etablovat, nějak pomoci možná i v dobré snaze, v dobré víře. Já si myslím, že to ale nejde. Prostě to, co jsem říkal předtím, na začátku tohoto bloku, když jsem povídal o tom, že není možné v tomto systému udělat nějakou změnu s tím, aby to bylo k lepšímu. Tento současný systém, toto prostředí, tento matrix, říkejme si tomu každý, jak chceme, to prostě neumožňuje. Je nastavený tak, díky tím úročeným penězům, že protože ty peníze samozřejmě jsou alfa a omega v tomto systému všemu,
a nikdo už není schopen prakticky to tak chápat. Už si myslí, že to je tak naprosto normální. Ne, není to tak normální. Je to nám vnuceno, ano, aby jsme měli tento pohled. Je nám to vnuceno, ale tak šikovně si to ani neuvědomujete. To je takový ten příklad toho otroka, kdy je otrok na tom nejhůř, když si myslí, že je svobodný. A to je ono. A bude zbojovat za svého pána, protože on mu dává přece svobodu, i když je otrok. Tak se chovají dnešní mladí lidé taktéž, že? No, tak tu mám právě ten jejich program a já k tomu prakticky nemám žádný, když se to tak prohlížím dál, žádný připomínky mimo nějakých ideologických, možná to asi ano, ale co se týče takového faktického, praktického pojetí, tak vidím, že to tady se hodně blíží mým naprosto jasným názorům, lépe řečeno poznatkům. A já tady nemám ani o čem s tím diskutovat. No, akorát ta jedna věc, jak jsem říkal, je ta, že prostě v současném systému uvnitř nejde nic k lepšímu změnit. Žádným způsobem. A především ne volbama. To už vůbec ne. To už mají dávno ošetřený, aby kdyby volby mohly něco změnit, tak je zakáží. Příklad je neúrokem, jak se říká. V poslední době toho bylo mnoho. Já nevím, jestli to lidé nejsou schopní všimnout. Dávám za příklad to Katalánsko vždy. Když tam byla reálná šance, že se něco může změnit, tak tím tam ty referenda jaksi zatrhli. A pan Luboš volá ještě jednou. Takže ho vezme do vysílání po třetí a doufám, že naposled, pane Luboši. Pane Hláska, ještě já jsem volal do pořadu pana vaší konkurence. My nemáme konkurenci, víte? Já jsem o tom mluvil, my nemáme konkurenci. Tak to už je jedno. Prostě ne, to je třeba, koukněte se, to je třeba se jasně vyjadřovat. Protože já to nemyslím tak, že jsme nejlepší. To ani náhodou, to neříkám, že jsme nejlepší. Já říkám, že my se chováme tak, že... Já to zkrátím jinak. O co mě jde? Jo, tam se vedli taky... Já trošku odbočím na to téma, co vy mluvíte. Já jsem třeba chtěl říkat třeba o té ekologii, jo, jak se to má všechno měnit. Pan docent Staněk, jo, říká, každý upšouknutí sopky vyprodukuje tolik CO2... jak celá země koule. Navíc se rozmrzá permafrost, kde se CO2 na Sibiři jako uvolňuje. Další věc, šílená Evropská unie, už je to minimálně 3 roky stará zpráva, vymyslela a slíbila 1 milion euro tomu člověku, kdo odnaučí krávy prdět, aby nevylučovali CO2, aby to ještě zakončil. Všimněte se, že už se tomu ani nesměje. Další informací je šílená Kréta, která jde na nějaký plachetnici do Ameriky, tak ta plachetnice se má vrátit a pro ní poletí 5 pracovníků letadlem, čili bude vytvářet CO2 další. Tak děkuji, jestli budete tímhle tématem zabývat. Hezký večer, naschle. Luboš. Ano, naschledanou, děkuji. Děkuji vám za tento příspěvek, i když zase je to krásný příklad toho, jak vlastně uvažujete, ano. Tak to prostě nejde dál uvažovat, protože to se dostáváte do neustálých sporů a přesně o čem jsem tady mluvil, jo? Že takto se chovají přesně ty média, jak mainstream, tak některé většina, skoro všechny i alternativní, že prostě vytahují takovéto senzace,
které tady vydávají jako nějaké zprávy a jako nějaké zjištění a doví co všechno, ale ve skutečnosti prostě jdou do toho boje s tím systémem, ano. Stejně to nemohou změnit v tomto systému. Nemohou to změnit, to je třeba pochopit. Já vím, že to je takové chytlavé, že lidi na to hodně startují, hrozně to zajímá, ale věřte, žádné poznání, nic vám to nepřinese. Jenom vydáváte energii na to, abyste jaksi s nima bojovali. Nebo abyste zjišťovali ty jejich průšvihy. A to je zase vydávání energie. Prostě cílem, naším cílem je to, aby takovéto průšvihy, takovéto věci, o kterých my se tady bavíme, vůbec nevznikaly, aby se vůbec nedíly a ne jít po tom, co se kde děje. Takové věci v novém prostředí, v novém systému vůbec nebudou vznikat, pokud si to včas uvědomíme. Vůbec nebudou vznikat. O takovýchto věcech se vůbec nebudeme bavit. Budeme se bavit o věcech, které jsou mnohem příjemnější, které nás budou bavit, o různých úspěších, o různých pocitech, o různých, já nevím, takovýchto záležitostech. Od toho bychom tady chtěli být, abychom vám přinášeli radost, abychom vám přinášeli něco, co vás dál jaksi povznese, abyste dál docházeli k poznání, které je nejdůležitější podle mě teda v této inkarnaci, v tomto životě. Vždy je nejdůležitější to poznání. Co jiného? Co jiného? Schválně. Zavolejte mi vy, kdož posloucháte v současné chvíli. Co je pro vás v životě nejdůležitější, abyste docílili? Vy osobně. Co je pro vás nejdůležitější? Jakou máte největší prioritu? Volejte, to je docela velká výzva. A zamyslete se nad tím a uvidíte. Uvidíte, že nakonec přijdete na to, že stejně je pro vás to nejdůležitější to poznání. A možná, že to kolikrát řeknou i ti lidé, kteří jsou nastavení tvrdě materiálně. Protože zjišťují, jak mi tady píše zrovna jedna posluchačka, ohledně těch nahromadených věcí doma, co toho je. Já nejsem výjimkou, já to mám taky hrozně moc, ale u mě je to něco takového, že je to ještě takovej symptom z doby minulé, kdy nebylo tak snadné získat zbytečné věci z dnešního pohledu, jako tomu bylo dříve. Dřív to bylo velice těžké a proto cokoliv, kdo měl, tak si toho velmi vážil a velmi těžce se s tím loučí, s každou zbytečností v dnešní době už. Ví, že to nikdy nepoužije, ale velmi těžko se s tím loučí. To je to, co mi dneska tady nejvíc trápí, s tím se pořád nemůžu nějak stále vyrovnat, ale je to tou novou dobou, no, prostě v dnešní době není problém prakticky cokoliv získat, ale většinou je to věc naprosto nepotřebná. Ano, takže proto ty věci tady taktéž mám toho mraky, přiznám se, ano, je to pravda. Takže důležité je opravdu pro mě aspoň především to poznání a něco jaksi, aby za mnou zbylo v té duchovní sféře, v té sféře toho poznání, v tom morfogenetickém poli, abych ho co nejvíc ovlivnil ve prospěch jak svůj, samozřejmě, protože já si to přeji taky, tak ale především pro ty ostatní. Aby to pole, to lidské pole, které působí na všechny samozřejmě, i na ty zaryté materialisty, sluníčkáře a podobně, tak aby na ně působilo o to víc, aby si to možná uvědomili potom, protože když to pole na ně bude působit, na ty lidi, kteří ještě nechápou, tak dřív na to přijdou. Oni sami na to přijdou asi velmi těžko. Ale bude-li na ně působit to morfogenetické pole, pak
patrně je tu jistá naděje, že určitě kritické množství lidí, včetně těchto, na to přijdou a ten systém se skutečně změní. To prostředí se skutečně změní. A jak můžeme ovlivnit to pole? No tím, že budeme pracovat na sobě. Tím, že budete dál docházet k poznání takovému, které může zpětně působit na to ostatní přes to pole toho lidstva. Takže vy, kdož tomu věříte, a vy jste to tak je, že to pole existuje, určitě existuje, to skupinové pole, tak to dělejte ne tím způsobem, že budete na někoho působit přímo. To má většinou kontraproduktivní účinky. Víte to dobře, když se snažíte někoho o něčem přesvědčit, takže na vás se akorát naštve a přestane se s váma bavit a naopak je to špatné prostě, ano. To dělají většinou, takovou tu chybu dělají jakýsi čerstvě probuzení lidé. Okamžitě začnou působit na druhý a myslí si, že ty ostatní, ne, to je všechno špatně. Takže dělejte to přes to morfogenetické pole. Tomu nějak neublížíte, naopak tomu pomůžete a ten, na koho to bude působit, nebude tušit, že to je právě část, ta maličká část i od vás. Čili se na vás nenaštve a začne ho to tam trochu hlodat, možná v lepším případě začne i trochu o věcech přemýšlet a už je to na velice dobré cestě k té změně. Takto bych si to představoval a takto to dělejte i vy. A opravdu, jak máme v pořadu s panem Chvátalem taky, na co myslíte, čemu vlastně věnujete tu energii? Ano, i když je to třeba dobrá věc, si myslíte, já odhaluju výborné věci, já tále toho lumpa, který dělá takové věci, já to na něj všechno vím, já to všechno někde řeknu a tak dál. No tak ano, budiš, ale je to boj. Je to boj a vycucne to energie z vás a do toho morfogenetického pole se přenese jenom ta negativní informace o tom boji. Nic vám to nepřinese, nejdete k žádnému poznání, jenom to z vás vycucne tu energii. A to je přesně to, co oni potřebují. Nic než vaší negativní energii. To je velmi důležitý. A budete se divit, je tomu tak skutečně, všechno tomu napovídá. Prostě není jiná možnost, než toto pochopit. Není jiná možnost, jak se dostat z tohoto matrixu, z tohoto prostředí do toho lepšího. Není jiná možnost. Ano, toto je podle mě to velmi důležité sdělení, které vám chci říci. A ještě mi někdo nevolal kvůli tomu, nebo nejste schopni si uvědomit, co je pro vás v tomto životě nejdůležitější, čeho chcete docílit, jakým způsobem. To je těžké, co? Je to těžké, protože možná, že byste museli se mnou souhlasit. A to se taky ne komu líbí. Ale nic si z toho nedělejte. Možná, že zavoláte. 608 12 14 19. Máte na to poslední čtvrt hodinu. A řeknete mi, co je pro vás nejdůležitější. Já jsem tak trochu překvapen, že když jde o takto zásadní věc, takže nikdo nezavolá. No, je to zvláštní. Je to zvláštní. Přitom vás poslouchá relativně hodně a viděli jste, že kvůli jiným věcem lidé volají. Ale kvůli této zásadní... Je to takový pohled do zrcadla, že? Vy byste museli říct skutečně, o co jde. A řeknete-li to veřejně, je to i trochu závazné, aby příští lidi neřekli, ty tam kecáš něco jiného, než co ve skutečnosti děláš. Takže pozor na to. Pozor na to. Ono, mnoho z vás teďko možná přepadají takový ty myšlenky, pro mě jsou nejdůležitější přece jenom ty peníze, za ty já si můžu koupit cokoliv. Já se můžu vykoupit z tohoto otroctví. Já můžu cokoliv, když mám ty peníze.
No, tolik jich zase nikdy mít nebudete, abyste se mohli vykoupit z otroctví jako ti, kteří mají k ním neomezený přístup. Tito jsou skutečně vykoupení díky tomu, že mají k ním neomezený přístup. Nikdy takový nebudete. A nebo druhý vykoupení z otroctví je stát se naprosto nezávislým člověkem. Tak, teď mě dovolá, tak já ho vezmu. Hezký večer, tak dopak je to. Dobrý večer, pane Hlávko, tady je Otoman Zlínský. Pane Zlínský, pane Zlínský, já vás zase utnu hned. Buď řeknete, odkud jste, co děláte, kolik máte děti, to už známe, ty vaše báchorky. To tak vyšetřujete každého? Ne, jenom vás. A proč? Protože se tak chováte. A jak se chovám? Řekněte posluchačům, jak se chovám. Chováte se tak, jak se chováte. Vy nemáte stránky. Jak, pane Hlávko, vy nemáte nějaké stránky, které jste minule hnusně propagoval, když jste volal Jirkovi do Klatov? Vy nemáte stránky, kde nás všechny pomlouváte hanebným způsobem. To děláte dobře? Nezlobte se potom, že po vás chci vědět, kdo jste. Pane Hlávko, a co chcete, rozumím, co máte za zájem. Ještě vám řeknu jednu věc. Buďme budete poslouchat chviličku, anebo vás tipnu. A potom ale vy, aby to byla nějaká to debata. Ne. Helejte, pokud se budete chovat tak, jak se chováte teď vůči mně, tak vás tipnu. Pokud se budete chovat tak, jak jste volal paní tej Heleně do studia, kde jste se choval naprosto věcně, tak jsem si říkal, v takové chvíli já bych vůbec nic neměl proti tomu, abych se s váma bavil. Vy jste volal paní Heleně a to bylo docela slušný, to bylo v pohodě. Ale na ostatní se chováte velice, velice špatně. A upozorňuji vás, ty vaše stránky, které stejně někdo nenavštěvuje, jo, tak bylo by dobré možná tam udělat minimálně nějakou korekci a trochu to přehodnotit. A nebo je nejlépe úplně stáhněte, protože to jsou takový bláboli, že větší bláboli jsem neviděl. Vytrhujete věci ze souvislostí a proto je to velmi špatné. A já jsem tady měl jednu otázku. Co je pro vás, konkrétně to by mi teda ale opravdu zajímalo, co je pro vás v životě, čeho byste chtěl dosáhnout, vy teda konkrétně, ta otázka tady padla, v životě, co je pro vás nejdůležitější. Zkuste se držet tohoto tématu, prosím. Pane Hlávko, můžu? Zkuste se držet tohoto tématu, ano? Pane Hlávko, můžu? Držte se toho tématu, říkám, prosím. Pane Hlávko, umíte odpovědět na otázku, můžu mluvit? No tak já vám snad říkám, držte se toho tématu a můžete mluvit. Když začnete osobně napadat, tak vás utipnu, to je vám jasný. Tak prosím. Takže, pane, poslouchejte a buďte tak laskav. Ne, nebudu tak laskav, pane. Nebudu tak laskav, pane Zlínský. Já vám neskákat do řeči. Nebudu. V okamžiku, když začnete rejpat, osobně napadat, já vás vypnu. Já vám říkám, držte se tématu. Pane Hlávko, za prvé, tento pořad anoncujete jako témata, které vy tady diktujete, posluchači. Takže já se vás ptám, proč neřeknete posluchačům, kteří se ptají na adresu mých stránek, proč jim nezdělíte, aby oni sami si zhodnotili, jestli jsou to žvásty, anebo je to pravda. To je protože jste to vy zneužil, Jirka ve své nevědomosti nevěděl vůbec, o čem je řeč, a vy jste to zneužil, tak proto, tak dál. Pane Hlávko, nechte na posluchačích, proč neřeknete tu adresu? Neřeknu, protože to jsou takový bláboli, že to svět neviděl. Ano, tak. Tak, další věc. Budete odpovídat na to, na co jsem se ptal, nebo nebudete? Za druhé, pane Hlávko. Budete na to odpovídat, nebo ne? Co je pro vás nejdůležitější v životě do cíle? A ve vašem případě mě to hrozně zajímalo. V anonci vašeho pozadu je, že jsou to témata, které diktují posluchači, ne vy. To je pravda, ale teďko tady padla otázka, aby zavolal ten, kdo chce sdělit, co je pro něj v životě nejdůležitější, čeho by chtěl docílit. A ve vašem případě mě to velmi zajímalo. No, vydá, taky to jde. Nebyl jsem to já, aby zase neříkal, že já típám telefony. Ne. Pan Zlínský chce jenom pomlouvat, ale aby řekl, čeho chce docílit, a v jeho případě mi to opravdu velmi, velmi zajímalo, protože jeho záměr je naprosto jasný.
když se tady vysmíval zase, jak nám zrušili ten web, tak první, kdo byl, tak volal on, nebo tady psal on. To je dobře, že ty bláboli vám zrušili, to je výborný a nebude to to je jenom začátek, bude to ještě horší. On z toho má radost. Jeho cílem patrně v tomto životě je ničit lidi, kteří chtějí něco dobrého pro ostatní udělat. No, to je všechno. To je asi veškerý záměr pana Zlínského. Jak jste viděli teďko a slyšeli, on nechtěl na to konto. Sám se vypnul. Nebyl jsem to já, kdo ho vypnul. Byl to on. Nebyl schopný na to odpovědět. On by musel patrně říci, že jeho záměrem v tomto životě je škodit. To by musel říci, aby mu to bylo uvěřeno, protože on nemůže říci, že má jakési boholubé záměry. Jeho záměrem je škodit. Takže pane Zlínský, mějte se moc hezky a nevolejte už v tom případě, protože tento pán, co volal třikrát, říkal si, jste Luboš, tak mi připadá, že to byl Zlínský, jeho intonace. Ne, tak to nebyl opravdu. To nebyl Zlínský byl tento, tam to byl úplně někdo jiný. Pan Zlínský, jeho příjmení je tak trochu synonymem toho, jaký ve skutečnosti je zlý, jaký ve skutečnosti asi je. On si to dal správně, patrně přes dívku. To je, on neřekne, jak se jmenuje ve skutečnosti. No nic, zase jsme tady ztratili zbytečně pár chvil díky člověku, který opravdu, ale opravdu, jak to tak vypadá, zneužije, co se dá a snaží se udělat jenom zle a jenom škodit. Nic jiného v tom není. Vypadá to tak. Takže já se ještě vrátím teď zpátky k tomu milionu chvilek, protože to mi docela zaujalo, že tito prominenti současného systému, který chodí obličený jako Hitlerjugend, tak tím se nic nestane, ani když udělají tak nenávistný skutek, jako je roztrhání psané ústavy. Ano, není to státní symbol, jak tady píše Monika. To je pravda, čili, kde pak jsem to tady viděl? No. Roztrhal, poházel na zem se slovy. Jaký je rozdíl mezi tím, kdo roztrhá ústavu a mezi tím, kdo ji porušuje? No, vidíte to. To, jestli někdo porušuje ústavu, která je psaná naprosto nejasně, mně to připadá jako kolikrát taková Bible vždycky, jo? Bible, která je psaná taky tak nejasně, každý si z toho může vzít to, co potřebuje a vždycky má pravdu, když je to úplně opačné. Tak rozdíl je v tom, pane Ježíšmarja, se nemůžu vzpomenout zase, jak se jmenujete, jedno, pane Mináři, jestli vám můžu říkat, nebo jestli vám říkat úplně jinak. Rozdíl je v tom, že ten, kdo ji roztrhuje, skutečně roztrhne. Ten, kdo ji porušuje, to je jenom váš pocit, že ji porušuje. Možná ji vůbec neporušuje, ale vy jste ji roztrhal. Tak a máme tu další telefon. Hezký večer. Jste ve vysílání rovnou, prosím. Dobrý večer, tady MP z Valmezu. zdravím. Policy, ano, zdravím. Pane Hlávka, já si dovolím se zastat pana Zlínského. Zastavte se ho, prosím. No, vy s ním totiž neumíte mluvit, vy s ním neumíte jednat. Víte, kdo to s ním umí? Zdeňa Ponert. Tomu, když zavolá Zlínský, tak on se s ním normálně baví. A on ho dovede odpálkovat takovým způsobem, protože on vlastně ho nechá vykecat, řekne mu svůj názor, většinou ho totálně argumentačně odzbrojí a ještě mu řekne, zavolejte znovu, jak to jsem na vás zvědá, jak je to v pohodě. Víte, já to tak řeknu asi takhle. Pan Zlínský podsouvá do svých hovorů prostě věci, které se mi vůbec nelíbí. Ano, kdyby jednal naprosto korektně, jasně, čistě,
s dobrým úmyslem, pak bych s tím asi taky neměl takový problém. Jako ale pan Zlínský prostě dělá takovéto sviňárny a to se mi nelíbí. A proto já ho nenechám mluvit prostě. Nenechám mluvit. A já jsem mu řekl, že když se bude chovat tak, jak volal do jiného studia, pořádku. Ale tady už zase evidentně už zase začínal, jak mě prostě nějakým způsobem napadnout. Ano, osobně. Já jsem řekl, osobní výpady absolutně neberu. A jestliže to zašlo k osobním výpadům, já končím s ním. Ano? Takže asi tak. Právě že Zdeňa Ponert je blázen natolik úžasný, že on se na to dovede povznést a on řekl, ano, jasně, máte pravdu, nebo je to váš názor, jako a vlastně... Ono tím úplně odzbrojuje jako naprosto v pohodě a ho už neotravuje Ponerta Zlínský. Akorát ho neustále všude pomlouvá a... No, to je možné. Tak. To je možné, ale já bych se právě rád i na ty Zlínského Otomora nebo Otamana, nebo jak se jmenuje, jak si Otoman je kozácký vůdce, jako, tak Otomana nebo Otomár, nebo co to on je, Zlínský, jestli tím naráže na svůj původ, že je ze Zlína. Není právě, prej není ze Zlína. To je krajské město, ve kterém jako v kraji, ve kterém žiju, teda, jako. No ale tak on má pravdu v jedné věci, každý člověk má právo na svůj názor, jako a on prostě na vás požaduje, aby mohl prezentovat svůj názor, jako no a tak, ale já bych se právě... Já mu jeho názor neberu, já jsem mu řekl, ať přesně řekne, ta otázka tady padla, že ať někdo zavolá a řekne, jaký je jeho největší cíl, co by chtěl ve svém životě dokázat. A na to neodpověděl. A možná, že byste mohl vy, aby to bylo demokratický. Co je váš? Teď vám demokraticky řeknu, že prostě Zdeňa on mu nechává maximální prostor a tím ho úplně vyčakujeme také. Můj osobní životní cíl, víte, co je? Mm-mm. No, nikdy se sem nevracet na tuhle planetu. Abyste si nemusel zopáknout toto, co už to. Čili pochopit to, aby už jste sem nemusel, je to tak? No, já to chápu tak, že jsem tady nějakým omylem a doufám, že až opustím své tělo, takže už ve své hmotné podobě na planetě Zemi žádnou další reinkarnaci nebudu muset trpět. To se stane pouze tehdy, když pochopíte, proč jste tady vlastně. Omylem tu určitě nejste. Nikdo tu není omylem. Nikdo tu není omylem. O tom tak hádám, ale prostě jako vím, že jsem ochoten a schopen akceptovat teorii, že jsme si tady tu hru všichni vybrali dobrovolně. Ano, přesně tak. A vím, že už nikdy jsem v les, které jako nechci na základě zkušenosti. Ale to nezáleží na tom, jestli chcete nebo nechcete, ale záleží to na tom, jestli pochopíte to, co jste tady pochopit měl. To, co jste si zadal do svého zadání. Jo? Jestliže jste si zadal, že pochopíte určité záležitosti, kvůli tomu jste tu, abyste je pochopil, tak no. V tom případě už nebudete nucen se sem znova vrátit, protože už jste to pochopil. Já se právě obávám, že jsem to pochopil až moc a o to tím víc. Párem to tady prostě nebaví. No, chápu. Ale patrně to máte ještě jinou nějaké jiné poslání, ještě co byste chtěl udělat, co byste měl udělat. Patrně jste si ho zadal sám, ještě nějaké jiné. A vaším úkolem je teď na to přijít. No, tak všechno je možné. Jako, já nevím, jestli jsem chodil na všechno přijít, jako, ale... Na všechno asi ne, ale na to podstatné, proč jste tady, byste měl přijít. No, takže pak už nejste jako nucen opakovat tu inkarnaci znovu. Ale můj osobní názor je, že byste neměl nějak cenzurovat nebo blokovat ty webovky pana Zlínského, protože já bych je velice rád navštívil, jako abych se podíval, co tam jako mele zažvásty nebo nemele. Jako a, já vám řeknu, že si to ani nepamatuju z hlavy, ale to prostě nejde, to je... To je hrozný. Buďte rád, co takové jako je Otomán Zlínský nebo Otomár Zlínský, protože jako
Koudelka byl podstatně hloupější teda. No to teda byl podstatně, to je pravda, ano. Jo, to byl klině... naprosto fanatický člověk, který, s kterým se nenechalo vůbec o něčem bavit. Klině, ano, pan Tomáš Zlínský je minimálně vtipný, ano. Velmi vtipný, velmi inteligentní. Ale bohužel jeho inteligence nepoužívají tak, jak by měl, no. A to je to, co mi tak trochu vadí. Co když on to vyjádro myslí dobře, že se... To je možný, že to myslí dobře. V tom případě by nedělal takové věci, které dělá. Že se nás svými negativními impulzy snaží dokopat k ještě většímu přemýšlení. To je docela možné. Já, protože to bude něco... Bere na sebe úděl Jidáše Satanáše, který je zavržení hodný a... V tom případě by se musel chovat jako Koudelka a nikoliv tak inteligentně a vtipně jako pan Zlínský. Ano, to trochu vylučuje takové to, že na sebe bere ten úděl toho Jidáše a toho, jo. Že není tak blbý, jako je Koudelka, no, ale tak... No. V tom případě by měl chápat, že aby se něco opravdu hnulo dopředu, tak to neznamená podrážet nohy a čemu se vysmívat, i když inteligentně a vtipně, ale naopak snažit se trošku tomu pomoct konstruktivně. A to on vyloženě škodí, takže v tom mi to tak trochu vadí. Helejte, já se omlouvám, je 19 hodin a my tu máme další pořad. Jasně, tak jo, tak se mějte všichni. Děkuju, pane MP, děkuju moc, mějte se krásně, nashledanou. Tak, vážení posluchači, máme to za sebou, ze vším všudy, i s panem Zlínským, takže asi tak, já ze svého v tomto případě opravdu asi neustoupím, protože vím asi jako jediný, co za tím všem stojí. A co je to zač? Tak, kolik předáš? Ano, já říkám dalšímu studiu Radkovi, studio Morava, že předám za minutu. Takže 19.02 předávám Radku. A s váma se moc loučím, ale jak vždycky říkám, neuvidíte mi až pondělí, ale uvidíte mi už zítra v pořadu s panem VK, na který vás moc zvu od 19. hodin. Myslím si, že to bude opět velmi výživné a velmi výstižné. Takže zítra od 19 hodin ještě jednou se mnou na svobodném vysílači CS. Mějte se moc a moc krásně a poslouchejte dál svobodný vysílač. Následuje Petr Insider.